Ahojky, opět vás vítám u mého dalšího videa. Tohle video bude, kolik máme zvířat v naší rodině, nebo jako, co máme za zvířata v naší rodině. Bude se to týkat babičky, druhý babičky a naší rodiny, že máma, táta. Tety a strejdy to už by bylo moc, takže jakože stačí jenom ta babička tak. Takže jdeme se přesunout k babičce Kratochvílový. Babička Kratochvílová, co má všechno doma za zvířata. Takže tam máme psa jménem Elušu. Fenka taková. Kocour jménem Mikeš. Slepice nemáme pojmenovaný. Králíky taky nemáme pojmenovaný. Nevím, jestli má morčata, ty bude mít možná, ale už asi ne. A to, že babička jich tam má 5 celkem. A jako nic jiného nechočí. A můžeme se přesunout k babičce Kratochvílový, košíškový, babičce Suchánkový. Tak, babička Suchánková má doma domácí zvíře. Žádný. Venkovní má slepice, ale jenom slepice. Babička je jako, že oni už jsou takový už postarší, že jo, tak oni se nemají o co starat, babička jak má nemocnou, nemyslím srdíčko, tak se o to starat se jakože ani nemusí, nemůže. Ale u sousedů máme psa, nebo tam jsou psi, že jo, oni jsou takový kamarádi, tam jeden pes, jako v poho, takže babička má jenom teda, jenom ty slepice. Nevadí. Jdeme k naší rodině. Tak. Co máme my doma? Samozřejmě rybu a králička. To je vše. Kdybych to tak celý spočítala, tak jich máme celkem 8 zvířat, jakože v naší rodině. Některý máte víc, třeba někdo má celou farmu, třeba Maruška Auerová, ta má celou farmu. Ale jako oni se mají, jako oni tam bydlí skoro jako babička, děda a tak, takže teta, takže oni se o to dokážou postarat, když třeba někdo bude v práci, jo. Tak jako oni se dokážou o to postarat, jo. Takže do komentáře, doufám, že se vám tohle video líbilo. Do komentáře mi napište, jestli kolik máte doma zvířat celkem. Kolik za babičku a svoji rodinu, jakože máma, táta. Doufám, že se vám tohle video líbilo, zanechte like, dislike, komentář a odběr. Ahoj!